Tak zhodnotil bych to tak, že první poločas byl od nás špatný. Měli jsme strašně, jakoby vypadávali balony, my jsme je nezbírali, neměli jsme druhý míče. Byli jsme všude pozdě, prohrávali jsme osobní souboje. Slovácko hrálo vesměs jednoduše, nakopávali a na útoční polovině prostě sbírali odražený balon, z čehož byli nebezpeční. Běhali jsme bazény, když už jsme se dostali nahoru, tak jsme ztráceli, nebyli jsme si schopni pořádně přihrát. A první poločas byl prostě od nás velmi, velmi špatný. Do druhé půle jsme si v kabině řekli, že to prostě nechcem zdávat, že je to 1-0, že to máme pořád ve svých rukách, hrajeme doma, fanoušci nás podpoří, že je potřeba to zlomit. A myslím si, že druhou půli jsme přežili na začátku tu velkou šanci. A potom jsme vlastně dali gól, to nás nakoplo. A začali jsme sbírat přesně ty druhý balony, začali jsme mít ze hry, začali jsme být nebezpeční. Pak Pavlík Černý vlastně zařídil druhý gól, pak krásná akce Pikyho, třetí gól a pak už prostě jsme byli v laufu a myslím, že ty souboje a ten zápas jsme zvládli dohrát dokonce velmi dobře. Trenér prostě říkal, nebo cítím z trenéra, že mě ten tým potřebuje, cítil jsem to z kluků a dělal jsem maximum pro to, aby se mohl být zpátky na hřišti. Řešil jsem to s doktorem a doktor vlastně mi vyhověl, že za cenu toho, že tam mám prostě destičky a šroub, tak mi umožnil, abych se vrátil brzo na hřiště a ta rekonvalescence byla velmi krátká, já jsem za to rád. Tak ono, já si myslím, že v první půli jsme na tom vesměs byli všichni tak nějak stejně. Všichni jsme dostali seřev pořádnej, byl to prostě týmový výkon, týmová hra a trenér nebyl jako, že by individuální nějakým způsobem někomu něco vyčítal, my jsme nešlapali jako tým celkově. A jako tým jsme pak celkově vlastně otočili zápas, takže je to prostě o týmu určitě, není o jednotlivcích.